Nazdarlíčky, tady Cruiser.cz. Hele, máme tu představení právě chladícího větráčku model X42, kterou najdete na AliExpressu. Můžete to koupit i v českých e-shopech nebo Allegru, ale chtěl bych říct, všechno tohle jsou pouze překupníci, kteří pak jako vaši, nebo většinou vaši objednávku objednají poté v Číně a jenom přepošlou z Číny. Cenově české e-shopy Allegro mezi 800 až 12 stovkama, kni i 1500, co se našel. AliExpress plus minus 500. Doprava samozřejmě zdarma, že u ostatních si zaplatíte dopravu. Jináč. Takže doporučuji objednat z AliExpressu. Já vám pošlu přímo odkaz, z kam se to objednal třeba já. A pojďme si to teda zrecenzovat. První si řekneme, proč používat tento chladič a nepoužívat ten, co máte třeba ty hliníkové, mají ty podložky, že mají, řekněme, že to je něco jak tohle, jo, tenhle držáček, ale budou mít v sobě větráčky. Proč to nepoužívat? Protože reálně vám to nic nechladí. Vůbec vám to nechladí, bych pravdu řekl, jo. Já to už několik testů, kdy i se to zkoušel na notebookích, i klidně na tabletech a tak různě. A ukázalo se, že to reálně nic nechladí. A pokud ano, tak úplné procentuální minimum třeba fakt v jednom až 5% jenom to dokáže chladit. Takže fakt nepoužitelné zařízení nebo vůbec příslušenství k tabletu. Já osobně doporučuji tohle. Toto je ten X42. A proč to chladí? Za prvé, zde máte větráček, který je pod takovou mřížkou, plastovou, takže nic moc. Pak tady máte odvod tepla, vlastně jo, kde to vlastně odvádí teplo tím vzduchem a chladí právě tady tyto pravděpodobně hliníkové části. No ale ta hlavní chladící část je vlastně táto celá podložka. To je ten důvod, proč to dokáže uchladit. Jo, ona začne extrémně studit, teď je příjemně teplá, jak se na tom chvilku máte ruku, ono to fakt dokáže vzít tu teplotu, jo, nějakou. Co dostanete v balení? Hele, první je ten větráček, pak dostáváte kabel, to je USB-C na USB-A, má plus minus metr, neměřil jsem to metrem, ale můj odhad je metr. Poté dostanete takovouhle folii. Já už to mám nalepené, toto je menší verze pro telefony. Menší folie teda, tady tohle detikom. Ináč to zabírá větší povrch než ten plíšek, který tady je. A je to z toho důvodu, že když to odlepíte, jo, a nalepíte, tak je tam fakt silný lepidlo. A jen přeci, když hrajete, to zařízení se třeba nějakým způsobem zahřeje, nebo takhle, nebo i máte na slunci, zahřeje se to, ono se to přiškvaří, to lepidlo, k tomu zařízení. Takže může být problém to sundat, taky můžete se stát, že odděláte tu barvu nějakou, záleží, co budete mít za zařízení, to je jedno. Tak tím pádem nalepíte tuto folii první a na to právě onen produkt a poté, až na to můžete dát tady tohle. Je to proto, že vám to fakt reálně chrání. Jo, a do budoucna, když budete mít tablet nebo cokoliv, tak jenom sundáte tu folii s tím a máte vyřešeno. Tak, pojďme se podívat na tady tohle. Mám zde speciální koncovku i kábel, jelikož mám všechno USB-C už i do zásuvky, tak už použiju tento Belkin kábel 2-metrový, který je až na 100W, ale moje koncovka jako taková je 30W. A změříme si i výkon, kolik vlastně reálně dá ono zařízení a zde máte zároveň zapnutí jednoho nebo druhého režimu. Jo, ten první je méně výkonný, ten druhý je více samozřejmě. Zde vidíme, že když jsme ve standby režimu, tak spotřeba je nějakých 0,25 W, tady doporučuji na noc to vždycky, nebo když nehrajete, jo, nepoužíváte odpojit, ať vám to zbytečně nežere energii, jen přeci za ten rok se to naskládá při dnešních cenách. No, to si budeme povídat prostě. OK, pojďme na to. Jo, na konci si řekneme trošku i neduhu toho větráčku z takového toho zdravotního trošku důvodu.
Hele, zapneme na tu jedničku. Tak. Teplota vlastně spodku je teď nějakých 17-18 stupňů byla. Začíná se rychle chladit. O, už teď cítím jakoby to chlazení. Vidíme, že je tam spotřeba nějakých 17 W. Ono to klesá postupně k nějakým 16. Jo, a no, těch 16 je prostě málo. Reálně to dokáže jít do teploty plus minus až do minus 5 asi, což moc nedoporučuji takhle přiložit na ten tablet. Je to extrémní schlazení už potom. Ale může se stát. Když už máme ten 30W, jo, v zásuvce, tak vidíme, že fakt reálně jdeme těch nějakých 16,5 W, víc už ani ne, jo. Spíš už začínáme pomaličku i klesat, nebo držíme spíš těch 16,5. Když zapnu, nebo přiložím ruku, kde to trošku zahřívám, jo, jak vidíte. Když to je ledové, ty krásu, to je až nepříjemně ledové. Tak se trošku zvednem do těm 17W, jo, ale víc už to nedá, jo. Tím pádem už je tady druhý režim a já bych doporučoval používat ten nejvyšší režim, pokud máte iPad nebo iPad Pro, jakoby takto, na kterém to budete používat, aby to fakt chladilo. Zapneme, ona se vypne na okamžik, ale hned se zapne po pár sekundách, jo. Jak sami teď uvidíte, pokud ne, tak ho vypnete úplně a zapnete ho na max. Jak vidíte, aktuálně teď jsme na kolem 19 W, jo, takže jen přeci se vezme o nějaký ten vatík navíc, ten větší výkon. Už jsme na 2 stupních. Zde aj vidíte, jakoby, jo, jak jezdím po tom prstem, že tam ten teplotní rozdíl je, jo. Tak my zahřejeme zase trošku, jo. A vidíte, že se dostáváme zase o něco víc, že si to vezme zase o něco více, jo. Těm třeba 19 W. Takže za mě stačí používat koncovku od iPadu. A k iPadu bych doporučil koupit 30W, vlastně 30W koncovku, protože ta 20 úplně nestíhá dobíjet ten iPad. Tak hele, teď už stačí jenom magneticky připevnit a máte to připevněný. A jako, můžu s tím takto třepat a drží, jo. Takže to drží bez problému. Mám schválně zapnutou stále hru, jo, ač je to jenom v menu, tak i tak to má nějaký výkon. Omlouvám se za to ostřední, to je prostě iPhone připojený jakoby ke Streamlabs na počítači, takže nevím, jakým způsobem to úplně funguje. Vidíme, že tam je stále těch 18,5 W. Je to lepší, jo. On trošku hučí, všechno super. Ale je to opravdu jediný produkt, který vám reálně dokáže uchladit váš tablet. Budeme zároveň testovat v brzké době i na telefon tento, jo. Taktéž plus minus 500, jo, právě k tomu mám tady tyhle dvě fičury, což jsem dostal tady k tomuhle, ale bohužel to úplně jakoby k tomu tenhle nepasují, že jsou menší, že jo, jsou k tomu větší. Jak vidíme, teplota nám trošku už se zvedá na nějakých 9 stupňů. Hratelná teplota, když jedete na max a jedete na pík grafiku, která je zapala teďkom, tak se dostáváte až na nějakých 14 stupňů. Co jsou ty stupně, nebo odkud to bere, tak je táto podložka. Já to kudy, to je ledové. Tak to bere z téhle nějaké podložky, jo. A vy to tak jako vidíte. Dříve, když jsem hrál, tak jsem nemohl tablet udržet v rukách jako vůbec, jako, nebo dlouhodobě. Jako bylo to nepříjemně horké a spol ten iPad. Teď aktuálně bez problému, to zařízení se chladí, celkově pomaličku se rozpíná ten chlad. Samozřejmě nedostane se až všude ke krajům, takže nějaké mírné teplo tam je, ale úplně bez problému, nic, jak kdyby tomu nebylo, jo. Další věcí, a to je ta právě neduha, o které si chci povědět, tak jak vidíte, tak jsou tady tyhle výdutě vlastně, jo. To je na to chlazení. Tady vlastně vzduch jde tudma dovnitř a tudma všude má, jo, dookola jde ven. To je nevýhoda, jo, tady toho zařízení. Jako, ale i každého jiného.
Byl bych rád, kdybych viděl, že to zařízení pojede vzduch jakoby takto bokem nahoru, jo, ne přímo na prsty. Z jakého důvodu? Hele, když si zavolím třeba takhle, tak mi to tak nevadí. A když to mám takhle, tak je to horší. Proč? Protože z dlouhodobého hlediska, když budete hrát, tak vás můžou bolet potom prsty a ne úplně málo. Jelikož ten studený vzduch vám jde přímo na klouby a spol. Takže i ze zdravotního důvodu bych to nedoporučil úplně hrát jakoby v rukách, jo, když byste to měli. Je možné, že vyrobím produkt z 3D tiskárny, který vám budu třeba prodávat. A tam si dáme i soutěž, jo, že by se to tady nějakým způsobem připevnilo, aby ten vzduch šel fakt shaderem, jo, aby nešel na ty prsty, na ty klouby, ale fakt, aby šel lehce nahoru. Bylo by to fajn. Napište mi do komentáře váš jakoby názor na to, že opravdu ten studený vítr jde na ty klouby a spol. Co bych dál určitě k tomu řekl? Uchladit to iPad. Uchladí ho teda hodně. A pokud chcete koupit, jo, toho zařízení, tu X42, tak bych doporučil skočit na AliExpress. Já vám dám odkaz samozřejmě do popisku, ale X42 je to a nekupujte to třeba z Allegra nebo českého shopu, protože vlastně reálně tam je to jenom přeprodej, kde zaplatíte nějakých 800 až 1500 za kus a třeba takový, tak jste to koupil za nějakou z těchto částek nebo mezi, to je jedno, a šlo mu to taky 2 až 3 týdny, tedy jenom se to přeprodalo, oni to objednali na Alíku někde a jenom mu to poslali domů, jo, přímo z Alíku, aby neplatili ještě k tomu dopravu. Možná mu to poslali normálně, nevím, ale šlo mu to prý 2 až 3 týdny nějak tak. Takže určitě objednejte na Alíku, vyjde vás to na plus minus 500, což je v pohodě a lepší jak platit třeba 800 až 1500 z českých či takových jakoby jiných shopů v Evropě, které za to nestojí. Reálně to dokáže chladit až do minus 5 stupňů, to jsem neřekl úplně, no, až minus 6, ale nezaznamenal jsem, že bych tu potřebu měl, aby to takhle extrémně chladilo. Už těch minus 2 jako úplně jde vidět, jako ten ty krása, to je hej, to je úplně, no je to ledový. Takže tady máte takový testík, kde vidíte, ten nejvyšší výkon se držíme mezi prostě 18 a 19 wattama spotřebou. Za mě doporučuji, určitě napište komentář, co na to říkáte, díky moc, že dáte lajčík, odběr, koment, zvoneček a když to zazdílíte, budu extrémně rád a u dalšího videa se uvidíme třeba tady s tímhle, který má vlastně úchyty, plus je to MagSafe pro iPhone klidně bez těch úchytků, takže vám to bude držet magneticky. Tak jo, díky moc všem, mějte se krásně a zatím gamingu zdar.